Dobrý večer, pane řidiči, městská policie, víte to. Vím, benzínku. Jak jsem tak. Teď jsem to říkal. Poprosím vás doklady potřebné řízení motorového vozidla k prokázání totožnosti. Tady se najde svítit? Nejde. Já vám posvíky. Děkuju. Prosím. Tak prosím. Já to říkám, hele, tam je zákaz odbočení. Spěcháte nebo proč pak? Ne, protože prostě jsem udělal blbost. Osvědčení o registraci vozidla budu potřebovat. To je vaše věc, vám dá tady. Já to věděl, já jsem to říkal. Jo, neříkal jsem to. Tak, pane vás teďka jménem zákona vyzývám k provedení orientační dechové zkoušky, souhlasíte? Ano. Tak to bude u kolegy u našeho kufru, prosím. Zase rozbalte? Jo. Na rovinu vám říkám, měl jsem pivo. Měl jsem. A kolik hodin? Ty jo, to je tak 4 hodiny zpátky. 10, 12 nebo... 12 právě, krátko. Já se úplně pomodlím. Něco k tomu bylo, nějaký tvrdý? Já nechal jsem to. OK. Pane bože, pojďme přijít o papíry, prosím. Teď zrovna to ne. Aha. Takže pan já vás teďka jménem zákona vyzývám, abyste se trval na místě do příjezdu hlídky policie České republiky s poučením, že pokud byste se jakkoliv pokoušel o útěk, tak na vás budou okamžitě použity prostředky. Vzhledem k té výsledné hodnotě 1,40 promile jste aktuálně důvodně podezřelý ze spáchání trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky. Základnu 23 příjem. Prosím tě pěkně, potřebuji k akty sportu ulice Hradecká přivolat hlídku policie České republiky. Máme tady zastaveného řidiče, odbočil od benzínky doleva, dechová zkouška pozitivní 1,40 promile, opakuju 1,40 promile příjem. Já vás jménem zákona vyzývám k provedení orientačního testu na přítomnost psychotropních a omamných látek ze slin. Souhlasíte? Jo, bude tam něco? Já nevím. Tak, až budete připravený, tak mě řekněte. Jo, není problém. Tak, vyplázněte na mě jazyk jako u pana doktora. Pane řidiči, Ano? ta marihuana tam, Tam je? no, THC. A sakra. Že by ze zahrady něco... Vy jste mě říkal, že nejste uživatel drog. Nejsem uživatel drog.